Tak jdem na to. A ještě jsme dopravit. Jo. Tady není ještě kontrola, to teprve bude, víš? Tak dál bude kontrola, počkej, necháme je proběhnout. Ahoj. Thank you.
vyhnout. Spíš víc. No, jak to jo. Víš, kurva. Ajajaj. Díky. Tady je bordel. Nejdražší na tu cestu. Že? Au. Au.
Ahoj. Sorry. Jej. Jsem to přes vás přehlídl. Čus. Čau. Thank you.
Kurva, to se prostě tady. Tam, tím směrem. Asi tak 70 metrů. Thank you.
ještě dál. Tady. Jediný husník, já ho trefím. A tak je. Hop. Tak. No, v podstatě. Takže směr podle toho pole. A na ten fotbal se nechal jít. Ahoj. Ahoj.
Dobrý. Jak to je, Adi? Co? Tak dobrý, zvládáš to? Pohodě, tak pomalinku, jo? A co jde, 42 rý? 42 rý, ha? Tak to jdem asi tak nějak. Taky. No. Ah.
Ale tam jo, ju hledajou, nevím, ale kde je správné místo. Hej, bez těch cest je to trochu složitější. Jo, to jsme tady, to už vidím, ten husník, takže musíme jít nazpátek. Si myslím. Ale... no. Ale byl z té 42 nebo hledáš? Hele, tady je ten husník, tady jde vidět ta cesta. Víš, dívej. Podle mě. Takže by to mělo být někde tady, jo. Tam je to? Tam je vyvles? Takový hustý, jo. To víš, ale tady podle hrany toho husníku se mi zdá, že to je tady ta cesta, co prochází. To tam je, jo. Takže bych tu hledal někde tady, ale... jo. No to nebude daleko, to bude někde... tady. Asi. Ale... hop. Měla být takhle nahoru, že? Jako by bežíš dvouma husníkama. No. Ty vole. To bude třeba ten levej, tak musí být přes něj. Víš, kdyby tohle byl ten... takže pak je vysoký les, ale já nevím, kde je to pole. To leví. No. To pole by mělo být tam před náma. Ale... a tady jste už hledali, že? Ne, tam teda. No, no. Já si myslím, že jsme... moc vysoko? My jsme tady pořádali do toho. My jsme tady. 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 Toto je ten zarostlý bordel, my musíme tam. Myslíš, že až tak, ty vole? Myslím, že jo, protože to se táhne, dívej, až tamhle k vrchu. Jako tady jsem ještě stopro věděl, no, že kde jsou, a to je hodně vzadu. Ten husník se táhne až tamhle nahoru. Jo? A toto je ten druhý výčlenek toho pole. A ten husník je tak jakoby nad ním. Já bych řekl, že máme i tam. Pěšci rychle. Čeče. Ale říkám, já tady kus zpátky jsem ještě stopro věděl, kde jsou, a to už je od tam a strašně daleko. No. Kurva. A jenom tady mě furt matou ty vysoký stromy, víš? Že tam je flek vysokého lesa, že? Kreslenej a... no, měli bysme jít víc doleva, jo. Ty vole, doteďka se mi docela dařilo. Vole. Hej Roman, 100% ne, no ne, 100% ale... hej, dívej, já bych řekl, že... Roman. Tady je to pole, ne? Tady toto je roh tady toho husníku, já bych řekl. Co? Tady. Toto je ta cesta, která tady nemáme nakreslenou. Tady je to pole. No však jo, však no? To už vidíš tady tohle. Když je tady pole. No takže ta rýha by měla být tady, vole. Tady někde. A viděl jsi tam někde? Ne. Já taky ne. Právě že ne, ale... jako dává mi to smysl tady ten husník, tyjo. Máš to? Aha. Takže my jsme byli furt moc vysoko. No jo, máš rechčiče. Ty vole, tak to je 5 minut v prdeli, vole. Tak díky. No tak to mě teda sere, vole. Co se dá dělat? Jo.
Au. Pojď, tady je ta rýha, jestli ho hledáš. ...45, jo? Pojď. Tak přes cestu, že? A pak to teprve začne být zábava. Tak auto nejede, dobrý. Česko, jestli hledáš, tak je tady. Tam je, jo? 211. Tu nemám, sorry. Asi si šlo zpravo. Kurva, ty vole, já jsem zaběhl moc doprava zas. No prdele. Tak jo. Kokot. Jo.
No, není na tom mít komplet mapu, no. To je pravda. Tady vidíš, že rychle bych jeti na hovno, když to pak posereš. Jo, jo, tady. Ty vole, je to husté. Já vím, já hledám spíš pěknější cestu, víš? Pojď, Roman, tady je přesně. Ty vole. Kurva, tady se mi moc nechce do toho blatička. Taková vrstevnicovka, ne? Z čeho jsem říkal? Prosím? Je toho tempo, co? Je toho.
Jo, tady si jadu na stejnou kontrolu. To by mohla být někde, nevím. Tady takhle, zhruba jak jsme, no. Myslíš? To je ta první rejha. To je ta druhá, je hluboká, je krase. Počkej. Jo, to myslíš, že jsme byli teprve tady, ne? Myslím, že jsme tady. To už jsme přebyli předtím, ne? To byla tady rýha, taková, ale. Fakt? Jasný. To je hluboký jak svině. Když je pravda, že... To je tam voda. No, je pravda, že tady voda nebyla. Asi jo, čeče. Máš recht. Tak. Ještě pojď, udolíčko dál, asi. Zkušenější kolega radí, musíme na něho dát. Asi jo, Roman, tady je to hlubší to údolí. No? Máš recht. Op, au. Teď jo, teď jsme správně. No, jo. Podle tvaru toho svahu. No, jo. No. Tady jsme, protože tady je ten vál. Jo, máš recht. Máš recht. Se právě podle toho tvaru svého zdálo, že to je tady níž, ale to byla špatná úvaha. No, tak tím jsem to celé posral. To už je třetí takováhle velká chyba. Pojď, tady je. Tady je, dívej. No.
Tak sorry, že jsem tě zmátl. Ahoj.
nějaký živý čilý ruch. No jo. To mohlo být ono. Je. Ne. To prdě, 55. Tak to je asi špatně. Kde seš? Tady je ten vrchol kopce, zatím pod tím. Jo, takže to je asi kousek zpátky. Děkuju. Tyjo. To jsou trochu v pasti. Si za klobouček nedám tenhle výkon dnešní. Dobrej. Tak jo, prčíc.